Čauko, víš, co je trifle? Je to jeden z nejoblíbenějších dezertů v Británii. Najdeš ho na našich prodejnách a na e-shopu a my se ho dneska spolu připravíme. První krok je želé a to s příchutí malin. Všechno to nasypeš do hrnce a uvaříš. Následně si do skleniček připravíš piškoty a zaliješ to tím žele. Necháš to vystydnout a máš hotovo. Teď se vrhneme na krém. Krém smícháš s cukrem, a poté postupně budeme přidávat mléko, které si odměříme podle návodu, aby jsme měli krásnou jemnou fluffy konzistenci, přesně jako vidíš na videu. Želé nám mezi tím vystydlo a můžeme doplnit do skleniček krém. No a posledním krokem je šlehačka, kterou si teď společně připravíme. Na tu ti stačí pouze mléko a zase sáček se šlehačkou, zamícháš to ručně nebo takovým minimixerem a můžeš plnit. Nakonec ještě posypeš sprinkles čokoládovýma, které jsou součástí balení a jdeme ochutnávat. Vchutná to a vypadá fakt božsky, takže to nezapomeňte vyzkoušet. A dejte vědět, jak vám chutnalo.